Naše restaurace byla otevřena v roce 1993. Vznikla ze sklepních prostor činžovního domu. Zastřešením části přilehlého dvora v roce 1997 byla vybudována nová část restaurace s udírnou a krbem. V roce 2000 se ještě připojily nebytové prostory a tím se restaurace rozšířila o dva nekuřácké salonky a další toalety. Vznikla nová moderní kuchyně s klimatizací. Hlavní chloubou restaurace je originální česká pivnice U Jeníčka, kde se točí tankové plzeňské pivo, stejně jako v restauraci. Pivo, jenž se v Plzni vaří, nejlíp chutná v hostivaři.